tak teďka diváky upozorní, že tak to má být, tak aby se něčeho nelekli. Pak až letoun odstartuje, tak vlastně za letu. Teďka se po dráze rozjede celkem slušně vybavené osobní auto. Nízký průlek na vlastnosti. Ano, a to je ta avizovaná salva. Ano, a cíl je zničen. Vidíte, tady hasiči, prostě všechno má své opodstatnění. Opravdu jako v reálu. Vidíte, že letoun přistává v kouzlové cloně jako v bojových podmínkách. Sice tento realismus nebyl cílem, ale tak mimochodem zadařilo se. Nádherné přistání. Pilot zvolil přistání na travnatou plochu kvůli zkrácení dojezdu. Nevidí. Prosil bych opravdu o potlesk, já sám bych před tím letilocem svekl. Opatření na tak velké akci nejsou zbytečná. A vítr. Samozřejmě musíme počkat, než se vlastně ta hořící sláma uhasí.